podle informací opozice, je to z veřejných zdrojů, spolu seděly tři tajné služby, Národní úřad pro kybernetickou bezpečnost, Ministerstvo zahraničí, Ministerstvo vnitra, a těchto šest státních institucí, ne opozice, doporučilo vládě jednoznačně a jednomyslně vyloučit Rusko a Čínu. A dneska vláda udělala vlastně jednoduché řešení, že Čína to nezvládne technologicky, s tím souhlasím, ale má doporučení vlastních lidí, bezpečnostních složek, a neřídí se jim. To, že kolik bude financovat stát, že to má vliv na tu cenu, to je pravda. Ale to vůbec nesouvisí s tím, jestli tam bude Rusko nebo nebude. Pohádka o tom, jak zrovna ruský Rosatom dá tržně komfortní cenu a tím sníží, vytvoří zvýší konkurenční prostředí. To je pohádka. Tam je politický vliv, autoritářský režim. Takže někdo vykládá, že buď Čína nebo Rusko dají opravdu férovou, konkurenceschopnou tržní nabídku, tak nám vědomil, že zrovna tyhle ty režimy jsou schopny dát dumpingovou cenu, protože to pak chtějí kompenzovat politickými výhodami, které by při takové výstavbě, především při výstavbě, mohly požadovat. Takže to riziko je veliké. Říkají to ne opoziční strany, říkají to bezpečnostní složky, poradní orgán vlády, a vláda se tím není ochotná řídit.